Jdeme přejít na recenzi filmu One Man Show The Movie. Viděli jste to? Byl jste na tom někdo v kině? Byl jste někdo na premiéře? Já ano. Dostal jsem velice pěknou takovou knížečku, ve které byla spousta indicií. Myslím si, že už jsem hodně blízko rozlousknout a hádanku za milion dolarů. Ale určitě si všichni říkáte, co si myslí o One Man Show. A říkám tohle, dámy a pánové. Dobře, hele, recenze, jo? Storytime. Začneme na úplném začátku. Začneme, jako se začíná dobrými příběhy. Na úplném začátku. Dostali jsme pozvánku, chvilku jsme přemýšleli, jestli na to půjdeme, pak jsme na to šli. Ale nikdo se mnou nechtěl jít. Ptal jsem se opakovaně kluků tady v kanclu a oni říkali, ne, to je v pohodě. Já říkám, co kdyby náhodou to bylo, nám to změnilo život, co kdyby náhodou my jsme tam viděli tu indicii, která rozlouskne to, kde je další auto. Oni říkali, ne, v pohodě, pak jsme samozřejmě přišli s tím, teda, že existuje šance, že jak na to byla pozvaná opravdu jako celá influencerská scéna. Bylo to neuvěřitelné, jak se to kino proměnilo, jak to byla jako mašina v podstatě na ten zážitek samej. Jako já jsem tam přišel, že jo, samozřejmě všude bannery One Man Show, všude byl branding One Man Show, bylo to fakt jako spektakulární, takováhle premiéra podle mě neměla v období tady v České republice. Prošeli jste jako speciálním takovým altánkem, s takovým průchodem, identifikovali jste se a šli jste na svůj sál. A zároveň teda to, zároveň jste, když jste tam byli dost dlouho, nebo jste si kupovali popcorn nebo něco takového, tak jste viděli Kazmu probíhat s klaunama, s bubnama z jednotlivého sálu. Všichni měli v podstatě ten samý zážitek, byl tam hezký, že jsem viděl někoho, kdo nahrál takový ten recyklovaný vtip toho, že Kazma přijde do toho sálu a říká tam, začne něco mluvit a vlastně v každém sálu byl jeden člověk, který zvednul ruku a on říká, to úplně není standardní, ale dobře, tak ty, který máš otázku, tak řekni. A on, já jsem slyšel, že to je celý habaďůra, jenom že žádný film není. A on říká, ano, je to přesně tak, byla to celá prdel, bude tam jenom fakáč a odešel. Tak tenhle ten for se mi líbí, že tenhle ten zážitek si mohl užít jako opravdu každý, kdo byl na tom filmu nezávisle na tom sále. Doufám, že to pokračuje i pro vás, který jste nebyli na influencerský premiéře, ale pak vlastně začal teda ten film a ten začátek byl skvělej. Začíná film a já si říkám, dost dobrý, budu se snažit nespoilerovat, jo, ale úvodní scéna byla něco, co mě bavilo, bylo to skvělý. Hrálo to prostě různýma se stereotypama jako hollywoodskýho filmu, ono se to snažilo hrát jako celou dobu, ale podle mě potom už jako míň zdárně a bylo to něco, co mělo náboj, bylo to akční. Střílelo se tam, zabíjeli se tam lidi, bylo to fajn, mělo to jaký zvraty a tak. Akorát tuhle tu jako energii udržet v celém filmu je jako fakt těžký. Dle mýho se to nepovedlo, ale nyní přichází to, co, proč mě ten film nebavil, jo. Já jsem upřímně teda, já ještě teda řeknu úplný závěr, jo. Odkázal jsem z toho filmu a říkal jsem si, v posledních, já nevím, v posledních dvou minutách ten film byl zachráněný. Prostě celou dobu, jakoby jsem se propadal do sedačky jakoby níž a níž a nebyl jsem si jistý, jestli se takhle cítím jako jenom já, nebo ostatní se tak jako asi necítili. Ale v poslední dvě minuty prostě zachránili ten film a říkal jsem jako OK, jo, ale jako nemuselo to mít prostě dvě hodiny. Tenhle ten experience jako nechápu a nemuselo to mít dvě hodiny. Byl tam vlastně kámoš, který dělal na MolTV, dělal backstage v podstatě movie nebo nějakou jako movie about the movie a ptal se mě tam na otázku, já jsem tam začal jako takhle složitě vysvětlovat, jako co si o tom filmu myslím a v určitý moment tam ten kameraman takhle stál a říkal si, mám tohle to ještě natáčet, protože z toho vzniká vlastně jako neurčitá odpověď, víš co, jakože jako filmař nebo něco takového, tak který zpracovává nějaký dílo o nějakém dílu, ještě když to děláš jako pro člověka, který to vytvořil, tak chceš prostě mít ty úderný názory, chceš jako silný názory, silný vyjádření, které jsou jako malý klipy a vybírat si z toho a prostě bylo to geniální. Poznal jsem Boha, otevřeli se nebesa, zvětšilo mi to něco, svůj vztah, já nevím, k rodičům a tohle to já jsem úplně neříkal a v určitý moment jsem jakoby tak koukal po tom kameramanovi, který se tam opravdu jako nudil a říkal si, já nevím, jestli tohle to mám točit, nebo jestli už se spolu jenom bavíte, nebo něco takového, ale odcházel jsem a ten kamarád po mně volal, hele, máš skvělý názor, nejlepší tady, takže si myslím, že jsem uspěl. A žádnej teda z klipů z mýho názoru tam podle mě nepoužijou do toho filmu, ale odcházím s tím, že mám nejlepší názor a stojím se za tím. Nyní ho předám vám. Martin, co to děláš? Stavím si pevnost. Víš, že to je herní židle od cz.cz? No právě, to je CZC Gaming Fortress. Protitankový pancíř, táborové odlaštěné podlučky, poštářky z nanovláken. Takzvané Jesus Fiber, který přemění váš pod z dlouhého hraní na víno. Skvělý ročník. A co ty kolečka? Ty kolečka? Tohle.
Jsou naprosto standardní kolečka na židli. A máme pro vás 10% slevu na celou řadu židlí Fortress. Kód? Pravo sedět. Já ještě teda řeknu... jednu věc. A to, že dokázali bychom vytvořit takovýhle film? Nedokázali. Je to hezký, je to hezky zpracovaný. Je to, má to krásný vizuál, A zahráli bychom to kdokoliv z nás líp, nezahráli bychom to líp. Je to lepší než cokoliv, co my bychom dokázali vytvořit. Uspokojilo mě to? Ne. Z toho důvodu. Protože já jsem čekal, jakoby, co je nejsilnější na Kazmovi, tak to je vytváření jako příběhu, který je uvěřitelný a který máš pocit, že se mu povedlo nějaký něco jako z Dannyho parťáků, ale je to jako skutečný a že je to zasazený do reality. A tohle z toho se o to jako nesnažilo a několikrát to tam bylo zmíněné v tom filmu, bylo to tak jakoby i taková intence, že to nemá působit reálně, že to je jenom další jako hollywoodský scénář, který je teda opřený o nějaký jako reální události, které se staly kolem Kazmy a kolem toho příběhu jako se dvěma autama, které byly zakopaný. Ale není to uvěřitelný. Prostě je to jasný, že to je jako smyšlený a tak. A potom tam jsou určitý jako scény, teda kdy jako... Působí to jako trošku taková jako omluva bývalý partnerce, jedna velká. Toho vztahu jako vlastně s tou bývalou partnerkou Kazmy je tam hodně. Vlastně si člověk říká, že to celou dobu je tak jako jenom naznačuje, ale že to tam jako nespadne. A potom tam jsou vyloženě jako záběry z sociálních sítí jako jejich života bývalýho spolu, což bylo jako cringe jako prase, dobře, ale potom bylo vlastně to velký odhalení toho, že celý ten film je vlastně jako indicie pro to, abyste získali ten $1,000,000. A v ten moment já jsem mě to jako by docvaklo a říkám, OK, trpěl jsem tady prostě 2 hodiny jako něco, co ano, samozřejmě někde bylo vtipný, někdy jako se tomu podařilo to, co to chtělo být a někdy to jako uspívalo, v celku ne, v celku prostě mě to jako osobně nudilo, ale věřím, že existuje spoustu lidí, kteří prostě na to budou mít jiný názor, který to pobaví, který to bude připadat skvělý a tak. Je to čistě otázka preference, ale v ten moment mi to začínalo prostě zapadat, ale prostě v momentě, kdy to začalo bejt, se odhalilo jako celá velká indicie jako k tomu, jak vyhrát ten $1,000,000, tak mě to prostě zapadlo a říkal jsem si, jo, ty vole, to je prostě, to je super, to je skvělý, jakoby to, že v tom musíš hledat jako to, abys rozluštil ten scavenger hunt, jo, mě na tom strašně baví ten scavenger hunt, to, že vy musíte být jako nejrychlejší, že musíte být nejrychlejší, nejchytřejší a že musíte luštit nějaký rebus a to je vlastně jako primárně to, co mě na tom asi baví nejvíc, takže ten film mě nebavil, to napojení na všechno to podhoubí mě přijde dobrý, ale zároveň teda si nejsem jistý, jestli mi nepřijde problematický to, že jako aby slušil ten rebus, tak musíš jít vlastně znova na to do kina a nemůžeš si to třeba stopovat a nemůžeš jako tam některé věci nacházet, že by si to pustil třeba na já nevím, zpomalenou rychlost nebo frame po frameu nebo něco takového, víš, jakože nevím, jestli vlastně ta experience toho, že vlastně jako jdeš na ten film znova a jdeš tam hledat ty indicie, jestli je ta správná cesta, ale to už je jako, to už je detail asi. Takže to je můj verdikt. Tohle je moje jako recenze toho filmu. Musí na ten milion někde přece vydělat. Hele, já si myslím, že ten film asi nebude mít problém teda jako s financema. Rozpočet bylo nějakých 70 milionů nebo kolik. Ale zároveň ta návštěvnost je prostě skvělá, že jo. Jestli se povede to, že na to ty lidi budou chodit opakovaně, tak to je nějaký jako taky zdroj příjmu, asi teda není jednoduchý, ale já si myslím, že opravdu má smysl jako ten film vidět, pokud se chcete zapojit do té hry a jsem zvědavej na to a budu sledovat ten scavenger hunt, který je kolem těch kolem toho $1,000,000. Kolik bys tomu dal hodnocení, kdyby se řešil jen jako film oddělený od té hry, od Kazmy a tak? Vím, že je to těžko oddělovat ty diskuze. Já jsem trošku samozřejmě zaujatej i z hlediska jako Kazmy. Mně se strašně líbilo jako v Ramen Show prostě jako produkt a miloval jsem ty pranky a videa a tak, ale jako Kamilův jako humor a osobnost, toho nejsem úplně největší fanda, jo. Ale tomu filmu bych dal 35% třeba. 35%, protože mě to neoslovilo na té úrovni. Já teďka vlastně jako nechci úplně to, nechci být ovlivněný nějakýma jako jinýma komentářema tak, jo. Ale opravdu, jak jsem se cítil jako během toho, když jsem byl na tom filmu, tak bylo to, že jsem chtěl strašně věřit tomu příběhu a nedokázal jsem se s ním prostě identifikovat a zžít a měl jsem trošku pocit, a možná je to jakoby, asi je to špatný pochopení, nebo respektive jsem od toho čekal něco jiného, ale nebyl jsem naladěný na to, že tam bude prostě fiktivní příběh. A v momentě, kdy to bylo vlastně vysvětlené jako na konci, že to má být fiktivní příběh,
a že to je indicie, tak tehdy jsem až jakoby přestal se držet toho, že se to ze mě snaží dělat jako blbce asi. Nějaký takovýhle pocit. Proto já jsem si neužil to sledování toho filmu jako během toho. Jinak prostě říkám jako kamerově, že jo, vizuálně jako nějakým pacingem a střihem tady jsem neviděl podobný film a určitě bychom neudělali lepší film, prostě za boha. Dokážu ocenit tu řemeslnou práci, která na tom je, ale nepotkalo se to prostě tím obsahem se mnou. Asi takový pocit, jako je bodnutí nože. No. Myslím si, že někdy ta kritika bývá jako zbytečně ostrá a tak, ale jako zároveň nemůžu prostě lhát sám sobě a říkat, že jsem se tam bavil. Ale to, co mě na tom zajímá, je prostě ten scavenger hunt. A přijde mi to jako zajímavý. Kartičky se prodávají dost na bazoši, to si děláš prdel. Kazma karta. Ty krávo. 500 korun. 5000 korun, prodám novou nepoužitou kartu. Lístek do kina prostě. Nebo už se jako, už skončilo rozdávání kartišek na filmu. Dohodou. 199 korun. Zdravím, prodám tuto kartu. Jakože, WTF. Podezřel soutěže, jo. Já jako nevěřím tomu, že to, že ta soutěž je podezřelá teda. Ale, dobře. Jdem si to ověřit. Pokud navštívíte stránku milion dolarů, zjistíte, že v kilometrovém výčtu omezení například, že na zadání deseticiferného hesla k otevření trezoru máte jen jeden pokus. Pokud ho správně zadáte a trezor otevřete, musíte do 24 hodin vysvětlit, tak přesně. Ne! Takže vy musíte vysvětlit. Takže to nejde náhodně. Takže reálně musíte něco vědět. Pokud se tento váš postup nebude shodovat s tím, jak jste na heslo oficiálně měli přijít, nevyhráváte. Z soutěže bude vyloučen ten, kdo jejímu řešení použije jakékoliv roboty nebo automatizované systémy, včetně AI. Z soutěže budete vyřazeni. Jak můžeš použít, tak to můžeš lhát, ne? Nebo? Blbý je, kdybyste na to použili AI, nebo jste použili nějaké automatizované roboty. A nevěděli, že to je v pravidlech, že to nesmíte a potom oni použili jste roboty a jo, použil jsem roboty. Ne, milion dolarů, bože. Ze soutěže budete vyřazeni, pokud pořadatel bude mít pouhé podezření, že jste něco takového udělali. Pokud trezor otevřete, výhru milion dolarů dostanete do půl roku. Ze soutěže budete vyloučeni, pokud budete s někým sdílet záběry z filmu nebo ho informovat, kde ty záběry může sehnat. Třeba v kině. A teď jsem se právě vyřadil ze soutěže. V zásadě to znamená, že na film musíte jít několikrát za sebou s lidmi dělat si poznámky do notýsku. Ze soutěže budete vyloučeni, pokud urazíte pořadatele či partnery filmu, což se vykládá naprosto libovolně. Klidně to může být jakýkoliv příspěvek na sociálních sítích měsíce zpátky. Soutěžící bere na vědomí, že nemá právní nárok na vyplacení výhry a nemůže ji vymáhat soudně. Pořadatel si vyhrazuje právo podle svého uvážení kdykoliv bez náhrady použít, soutěž ukončit, pozměnit, prodloužit či aktualizovat. A když si to dáte dohromady, vychází vám šance, že dostanete skutečně milion dolarů, je minimální. A to nepočítáme fakt, že výhra se daní a během měsíců se jakkoliv může vyvinout inflace, čili částka nikdy nebude přesně milion dolarů. To už všechny dopišství. Podstatné je to, že kdyby náhodou někdo zadal heslo na poprvé správně ho vysvětlil, všechno by bylo zachyceno na kamery, během následujícího půl roku stejně nezjistíme, jestli výhru opravdu dostal a v té době už to bude všem jedno. Mě tohle to jako zas tak jako asi neznervózňuje, no. Blbý by bylo, kdyby opravdu někdo na to přišel a nesplňoval nějakou podmínku, jako nějakou z těch pitomnějších podmínek, no, ale tak jako, tohle se mě nějak netriggeruje asi. Vylušti kód One Man Show The Movie se všemi indiciemi. Nefunguje to. Má to imitovat třeba vlny, nebo? Jo. To bylo dobře. Já se topím! Uuu! Aaaa!